Proč ale vlastně Iron Man a Talos a všechny další exoskeletony nemůžou existovat v realitě? Protože, jak už jsem to zmínil, je potřeba, aby měli lepší zdroj energie, než který máme dnes. A my bohužel nemáme takový zdroj energie, který bychom potřebovali, aby fungovaly takto, řekněme, energeticky náročné aktivity. Zvláště, když třeba vezmeme si, že ten ironmanovský oblek má mít několik set kilogramů v těch nějakých iteracích, tak my bychom jaksi potřebovali mnohem silnější zdroj energie, který Iron Man má, tady v tom tu svítící věc, ale nemáme ho bohužel pořád my v reálu. No, takže zatímco Iron Man má ARC reaktor, což je fúzní reaktor, který má palladiové jádro a je jak zdrojem v podstatě pro funkci toho obleku, tak je myslím taky zdrojem především pro to, aby Iron Man nějak neumřel, protože má nějaký šrapnel v srdci nebo něco takového, ne? To mě na tom teda jako fascinuje nejvíc, že vlastně on má ten reaktor tak jako jen tak, on ho používá na to létání jen tak jako mimochodem a mezi tím si prostě sám do sebe dal, já nevím, jestli to je teda fúze, jako jestli to je podle loru fúze, ale vypadá to jako nějaký prostě malý tokamak a ten používá prostě na to, aby mu šrapnely nepoškodili srdce nebo něco takového, jak oni to vysvětlili a to je, já nevím, to je prostě jak kdybych, to je prostě jak kdyby nosil kapesní atomový reaktor, prostě kdyby něco takového existovalo, jen prostě proto, abych, já nevím, měl lepší sílu v noze, nebo něco jako takového bizardního, takže to, že vlastně k tomu používá jen tak jako mimochodem k tomu zachraňování světa, to je takový jako typný, no. No, jako podle lore je, měl těch ARC reaktorů měl samozřejmě tony více, no. A především teda v té první variantě Mark 1, Mark 2 a Mark 3, to byl furt paládiový fúzní reaktor. A což i v rámci děje pak byl údajně otráven právě tím paládiem, což mě trošku zaujalo, já jsem právě třeba čekal, že i v tom filmu bude si třeba otráven tou radiací, co vzniká kolem toho reaktoru, ale ne, on byl otráven prostě tím prvkem, tím paládiem, takže OK. A v nejvyšší variantě potom má takový ten trojuhelníkový reaktor, jak se předtím byl kulatý, pak byl trojuhelníkový, a ten se jmenuje New Element ARC Reactor, který využívá nový element, ale není tu napsáno, jaký element, prostě nový. Nějakého vyššího čísla, než který máme. No, tohleto, právě s těma elementama, to jsem si i takhle jako hrával, to mám zase v jiný přednášce, že řeším, že když se prostě používá nějaký úžasný elementy, který přináší jako úžasný převraty, že třeba zrovna konkrétně přednášce o Mass Effectu, kde mají EZO, element Zero, a vždycky potřebujete nějaký element, a tam říkají, no EZO je jako transuran, který jako má velmi vysoké atomové číslo, a tak jsem se schválně díval, jako jaké mají velmi vysoké atomové číslo, a jestli by nějaký ten element nemohl být tím potenciálním zdrojem energie, ale bohužel ty elementy mají prostě problém, že jsou těžké, že jsou nestabilní a že se rozpadají. Jako máme přenosné elementy, máme přenosné reaktory, nebo ne reaktory, ale máme přenosné zdroje, které využívají radioaktivní izotopy nebo radioaktivní látky, které se nějak rozpadají a to produkuje energii. No a to jsou třeba ty reaktory, které furt používá reaktory kvůli tomu arku. Ale to jsou ty zdroje energie, které třeba používají sondy na Marsu. To jsou krásná ukázka, kde právě dochází v podstatě k radioaktivnímu rozpadu jádra toho tepelného zdroje, teda toho radioaktivního zdroje, a co zahřívá vnitřek, zahřívá to velmi stabilně, velmi kvalitně, protože nakonec je to výhodnější a stabilnější zdroje energie, než třeba na Marsu konkrétně, než sluneční panely, že sluneční panely můžou být zapraseny prachem, a ten jejich reaktor pravděpodobně ten nemůže být zaprasen a ten funguje vesele dál. A dokonce právě díky němu je předpokládána mnohem delší životnost sond Curiosity a sond Perseverance, než kdyby měli třeba nějaký přehnaný solární panely. Protože když si uvědomíte, jak jsou velké ty moduly, tak kdyby měli přinášet ten správný příkon pro tuhleto sondu, tak by ty panely musely být teda opravdu giganticky velký. To by byl v podstatě takový pojízdný motýlek. A ano, jako dovedu si představit, že by se to dokázalo oklepávat ten prach, ale nakonec ten zdroj energie z toho teplného
ne reaktoru, ale tepelného zdroje je lepší reaktivního. Takže něco takového malého, co by dokázalo mít třeba ty transurany, ty vyšší elementy, které by se pomalíku jako rozpadaly, tak by třeba fungovat mohlo, ale samozřejmě by byl problém, že tyhle ty látky není prakticky možné zehnat v přírodě. Všechny tyhle ty látky nebo prvky s vysokým protonovým číslem byly vytvořeny vždycky uměle a většinou měly poločas rozpadu na pár vteřin, tak tady se bavíme, že by se to muselo nějak jako udržet. Takže stejně se nakonec dostaneme k nějakému silnému poli, který by ten reaktor musel produkovat, a tím se v podstatě dostáváme k tokamaku. Jak Gladě už naznačil, slovem tokamak je myšlen budoucí nebo jeden z designů fúzních reaktorů, o kterých občas slyšíte i na stránkách Vidátora, a je to prakticky taková, řekněme, v současnosti považovaná vítězná technologie, která by se měla používat pro budoucí termojaderné elektrárny. Tokamak v podstatě znamená toroidní magnetický pole, a principem co tokamaku je to, že máte reaktor, ve kterém má dojít k slučování vodíku na těžší prvky, co je stejně jako ve slunci. No a ve slunci dochází k slučováním těchto prvků především díky vysoké teplotě a vysokému tlaku, které to udržuje tak nějak pohromadě v jednom místě. A takže ta reakce probíhá, teda dodává energii a slunce nám krásně svítí a my jsme šťastní. Nicméně převést to slunce na Zemi je problém, protože to zhuštění, plazma samo o sobě jak je žhavé a cokoliv je teplé, jakýkoliv v podstatě plazma, řekněme, když si to trošku přirovnáme k přehřátému plynu, tak to chce jít od sebe, takže to musíme udržet kompaktně. A když to jde od sebe, tak by to schladlo, takže to musíme udržet kompaktně právě těmi magnetickými poli. A současně, tak vysoké teploty, při kterých dochází k fúzi, nevydrží žádný materiál. A proto to atomické pole musí udržovat v tokamaku tu plazmu hezky uprostřed. Takže tokamakovské plazma má relativně malou hustotu, a ne zas tak extrémně vysoké teploty, ale má velkou dobu udržení právě díky tomu plazmatu. A reaktory, které známe nebo které se používají, je tohoto typu. Tak třeba v Velké Británii byl reaktor Compass, který byl od roku 2008 přemístěn do Ústavu fyziky plazmatu v Praze 8. Takže tam se můžete na tokamak podívat, ale jestli se nepletu, zrovna právě my jsme teda měli dva tokamaky v Praze a jeden z nich minimálně už se odestavil a už se vypnul, protože ten výzkum na něm byl relativně ukončen, ale zajímavé je, že tenhle ten typ reaktoru je dost podobně konstruovaný jako budoucí tokamak, který je pro nás asi nejzajímavější, a to ITER, protože ITER bude v budoucnu asi jediným řešením naší energetické krize a našich požadavků energie, protože nám pravděpodobně přivede neomezený zdroj energie až do domu. Akorát ITER teda není ještě nějaká úžasná elektrárna, která fakt bude fungovat, ale ITER je největší fúzní reaktor, který snad bude v plusu v kontextu toho příkonu energie nebo toho výdeje energie a toho, co do toho musíte nasypat, aby to vůbec celý fungovalo. A ono asi... No, povídej. Ono je asi jako klasicky dobrý u toho, což samozřejmě spousta diváků určitě ví, ale třeba někteří to neví, je dobré jako zmínit, že dělat fúzi není tak složitý, to umíme jako i nekontrolovaně poměrně dobře, kontrolovaně už nějakým způsobem, ale problém je udělat fúzi tak, abychom z ní rozsvítili žárovky víc, čili abychom z té fúze získali víc energie, než kolik se do ní vloží k jejímu vytvoření. A to zatím teda jako neumíme, byť se tomu nějakým způsobem, se v tom jako lidstvo nějakým způsobem zlepšuje. V posledních prostě 10-20 letech, hlavně těch 10, se to nějakým způsobem už dostává do plusu v tom smyslu, že umíme vytvořit tu fúzi, tu fúzní nějakou reakci nebo to plazma, stále víc horké, postále delší dobu, a už to třeba jako umíme udělat i tak, aby čistě jenom na to vytvoření ty reakce padlo méně energie, než kolik by se mohlo vytvořit tou samotnou reakcí, kolik by to mohlo rozsvítit žárovek, ale pořád ten komplex jako takový je mnohem větší a pořád víc energie dohromady spolknou ty další procesy, třeba ty magnetické pole, které to udržují v tom chodu dál od těch stěn. Jo. Takže pořád tak daleko nejsme a pořád se tvrdí, že to bude třeba až za těch 20, nebo že to bude nejdřív za těch 20 let v nějaký té fázi, že to experimentálně umíme, ale to ještě nebude samozřejmě v té fázi, i pokud se to stane, což doufáme a uvidíme,
je samozřejmě možný, že to bude teda trvat díl, ale i pokud by se to teda jako stalo za těch 20 let, tak pořád je to jen, by to bylo jen v té fázi, kdy umíme to jaksi v nějakých, řekněme, laboratorních podmínkách, v tom smyslu, že to umí ITER, ale neumí to, nedáme z toho jaksi ještě pořád ty elektrárny, které nám tady napájí žárovky, takže to bude trvat samozřejmě ta samotná aplikace dalších třeba 20, nejlíp víc let, jo, takže než se zkrátka postaví ty věci, než se na to udělají nějaký firmy, startupy, tady ty capiny, než jako se to postaví, když si vezmeme, že prostě stavba průměrné jaderné elektrárny trvá kolik 12 nebo kolik let, 12-15 asi, a zároveň ty fúzní elektrárny nebudou o moc menší, jaksi, jo, takže pořád se zdá, že tohle z toho bude nějakým způsobem, že to může jako vyřešit spoustu problémů lidstva, ale jako na to řešení si počkáme a uvidíme samozřejmě, jestli vůbec se toho dočkáme. Jo. A já tady využiju, že nám tady přišel hezký další sub a konečně mi to připomněl i ty předchozí suby, takže zdravím tady i Flafa, který k nám přišel na divandu. Přemýšlí taky pěkné Vánoce a moc díky šťastnému Lukovi, který si obnovil předplatné, uvaga Borečkovi, co se obnovil předplatné a Soblímu Uchu, který si obnovil předplatné jako první. Takže moc vám díky a všem, že podporujete kanál Vidátora i při tomhle speciálním vidátorském Věda versus Something streamu. Ale pojďme zpátky k tématu. Takže, jak říká Laďa, všech, čeho se dočkáme, snad, jak se říká, fúze za 50 let i teď bude, ale i tak nějak se oddaluje konstrukce francouzského ITERu, ale minimálně ITER už je budova, která se konstruuje, na kterou se instalují nějaké části přímo reaktoru, takže se v nějaké fázi ho dočkáme. Ale o fúzi jsme častokrát psali i Navidátorovi, protože mezi tím, co Francie buduje a my budujeme, tak Čína ohlásila, to byla vlastně novinka z června 2021, že dosáhla rekordu fúze, a to 120 milionů stupňů Celsia a udržela 101 sekund. Takže v tomhletom bodě ta Čína také samozřejmě využívá reaktory typu Tokamak a teda konkrétně čínský experimentální reaktor East a byl teda schopný udržet velmi vysokou teplotu po relativně dlouho. Povídej. Musím říct, že myslím, že už ten rekord překonali. Nejsem si jistý, jestli Číňani nebo Jihokorejci, ale myslím si, že Jihokorejci to překonali o nějakých pár stupňů, takže říkám, zlepšujeme se v tom, je to, někam to jde, někam to směřuje, ale pořád jako bych ještě neinvestoval do akcí startupů. Ne, jasně. No a v rámci dalších novinek, co jsme, o kterých jsme psali na Vidátorovi, tak jsem, to bylo snad dva týdny zpátky nebo něco takového relativně čerstvého, že australská laserová fúze nám přinesla také zajímavé možnosti, protože zatímco v těchto tokamakovských zařízeních se snaží udržet to plazma celkem dlouhou dobu, ale mají malou hustotu plazmata, mají relativně malé teploty, tak v rámci laserové fúze to je takový druhý přístup, což je reaktor, který využívá toho, že v jeden moment vezmete laser v supersilný, rozdělíte ho na různé svazky, takže v ideálním případě ho rozdělíte právě proto, abyste měli to správné časování. Mohli byste použít více laserů, který by byly nějak časově korelovaný, ale to je blbější. Jednodušší je prostě vzít jeden laser a nějak to opticky rozdělit. A uprostřed je taková pecička a do té pecičky všechny ty lasery najednou pálí. A tím se vytvoří podmínky pro slučování právě zase v tomhletom speciálním laserovo-fúzním reaktoru. Tahle ta věc zafungovala a Australani to udělali už v roce 2017. Mimochodem to byla taková technologie, která napřed vypadala nadějně, pak zjistili, že nejsou schopni překvapivě, nebyl problém s tímto provést, ale byl problém se stabilitou, protože ať to byl jeden laser a fakt jako kolimovaný na jedno místo, tak furt, když dělali analýzy toho plazmatu, který vzniklo a samozřejmě se hned rozpílilo, protože tady nejde o žádný dlouhodobější udržení, tady jde jenom prostě o zapálení toho plazmatu a testování a o to udržení se budou, řekněme, dařit. To by pak nebylo o udržení, to by pak v podstatě bylo jenom, že ty další pulzy a další dodávaný materiál by to v podstatě prodlužovaly tuhletu funkci. No a dosáhali toho, že se dostali v podstatě do plusových čísel, což znamená, že když ta energie, která byla použita na to, aby to zapálo, to plazma v tom, v tý, tam byla taková malinká kapsulka,
a energie, která spotřebovali na to, aby to napadlo ty lasery a všechno ostatní, tak tou fúzí se vykonalo o trošičku víc energie. Akorát teda musíme odečíst ten fakt, že ta kapsulka neabsorbovala 100% energie laseru, ale jenom nějakých 30%. Takže ta matematika vychází jenom s těma 30%. Když se aplikuje celá ta energie, co se spotřebovala na tu výrobu laseru, tak to zase jako furt jsme v mínusu. Furt prostě musíme do té fúze víc dodávat energie. Ale právě australští vědci si věří, že v jejich reaktoru mohou se dostávat dál a lépe díky zlepšováním geometrie. A říkám, je to konkurenční varianta fúzního reaktoru, ale proč ne? Je to takový to whoever win, we win. Takže když jim to vyjde, tak cajk. Každopádně jim trvalo dost dlouho, než to pak publikovali, protože jestli jim to vyšlo z roku 2017 a publikace vyšla až v nedávných měsících, tak si dovedu představit, že ten důvod byl asi ten, že jim to vyšlo, pak to udělali po druhý a zjistili, že jim to nejde, po třetí taky ne, a pak jim to třeba fungovalo po šestý a řekli si, sakra, to se bude blbě publikovat. Jako stane se, znám to, no. Což bych jako právě tady jenom dal jako dva komentáře. Jo, ITER by měla být funkční kolem roku 2030, ale jako to neznamená, že v prosinci 2030 budeme mít vynalezenou fúzi. Ono to jako asi bude nějaký čas trvat, než to tam budou zapínat a kontrolovat a testovat. Bude asi nějaký čas trvat, než tam budou dělat nějaký jako pokusy s tím. Bude nějaký trvat čas, než to vypublikují. Reálně se nečeká, že do 2040 by jako... A to za předpokladu, že ten koncept ITERu bude fungovat, což taky jako není úplně jako samozřejmě jistý. Tak i pokud bude ten koncept ITERu fungovat a ukáže nám tedy, jak udělat... energeticky pozitivní fúzi, tak se jako nečeká, že do roku 2040 se to stihne. A ještě tady zmiňuje 3D Milan, jaderky omezují lidské mínění. Jo a ne, jaderky mají zároveň docela dost problém v tom, že jaksi jsou to jenom státní projekty a můžeme mít různé názory, řekněme na to, na politické jako věci, ale asi se shodneme úplně na všech stranách, že státní projekty jsou poměrně dost plýtvavé projekty a znám dost lidí, kteří třeba jako jsou proti dostavění Temelínu ne kvůli tomu, že se bojí jaderné energie, ale kvůli tomu, že nemají rádi korupci. A jako předpokládají, že se tam prostě ztratí příliš mnoho peněz, které se můžou jako třeba efektivně využít nějak jinak. Jo. Takže co by opravdu mohlo být jako alternativou k fúzi, jsou teda ty modulární jaderné elektrárny, kdyby vznikaly zkrátka menší bloky, které by nepotřebovaly tak masivní dobu stavby a tak masivní finance veřejné, jako ty stávající dnešní velké bloky, že jo, klasicky zmiňujeme vždycky NuScale firmu, která, teď se nepamatuju z hlavy, kolik ten jeden reaktor by měl mít výkon, ale myslím, že to jsou nějaký desítky megawatt? Chci kecat, ale něco jako relativně malýho v porovnání s Temelínem, ale teoreticky díky tomu, že by to měli být schopni dělat, je to, myslím, že prototypy už mají tedy jako stavěný, mají mít jako funkční nějaký ty, nějakou tu první verzi do 2.2.4. Teoreticky, kdyby se to teda jako dělalo v nějakým tom továrním režimu a dělali by to ve velkým, tak by jako mohlo být možná jednodušší postavit větší počet těchto elektráren než menší počet silnějších elektráren, jaderných obojí teda jako, jo. Takže uvidíme, je to nějaký jako prostě další pokus, tady ty modulární bloky vyvíjí víc států, nebo je to rozhodně víc subjektů než NuScale. A možná prostě zásadní problém je ten ekonomický, jo? Jako my z Evropy máme tendenci to vnímat jako hloupé Německo odstavuje svoje jaderné elektrárny, ale samozřejmě jaderná energetika je mnohem větší globálnější téma a různé státy to se s tím, řekněme, perou nějakými jinými cestami, jo? Takže není to rozhodně jenom o té obavě, řekněme, evropské veřejnosti, byť my logicky vnímáme nejvíc, protože jak si jsme v Evropě. Ale rozhodně je tam asi, no, pravděpodobně je tam dost jiných věcí, které by se mohly dát vylepšit tak, aby jaderná energie byla nejen bezpečnější, ale hlavně taky rentabilnější. Třeba teďka prostě klasika, že jo, ale tím zabíháme úplně do jiného tématu, se prostě řeší, že kvůli obnovitelným zdrojům mnohdy jaderné elektrárny nevyrábějí energii rentabilně, protože když zrovna svítí slunce a fouká vítr, tak jako se to daří těm obnovitelným zdrojům efektivněji, takže se teda jako řeší, jestli by se to nemělo spíš jako uskladňovat tady to, anebo jestli teda jako budeme mít ty jaderní elektrárny, které jako fungují víceméně jako pořád a jak se nepotřebují zase ty baterky. A jako nejde jenom o tu technologii, jde i o to, jak se s tím ta společnost a ta ekonomika popere. Mm-hmm. Jo, takže když se teda vrátíme k tomu, proč
nebo v jakém bodě selhávaly nejvíc ty obleky Talos a všechno, tak je to prostě zdroj energie. A zatímco všechno by teda mohlo být řešeno pomocí kabelů, tak to prostě nechcete. A obecně ten reaktor by řešil všechny ostatní problémy. Jak v přednášce říkal Jim Kakalios, který napsal knihu Věda superhrdinů, tak v podstatě ve chvíli, kdyby jsme měli malé přenosné zdroje energie a také reaktory, tak bychom nemuseli ani mít superhrdiny a nepotřebovali superhrdiny, protože máme napájení všeho možného. Teď jsem si třeba hned vzpomněl právě zdroje energie a nemožnost efektivního přenosu té energie, využití toho přístroje a chlazení. To zase třeba zabilo další zajímavou technologii, která je Railgun. Americké lodě Zoomwald, těch taky zrovna moc není úplně, které měly mít své Railgunové tělo a myslím, že jedna minimálně byla osazena tím Railgunovým tělem, tak Railgun byl taky vyvíjen a další technologie, na které se na konci pak shodli, že zdroj energie je fakt problém a konkrétně ten Railgun by jako byl schopný pak vystřelit s přenosným zdrojem energie, který by byl reaktor v podstatě na lodi Zoomwald, ale ve výsledku stejně ta jedna střela, přebití, chlazení, nakonec je lepší prostě mít rychlopalnej kuloobrc nož. No to jsem právě chtěl jako doplnit, že ten Railgun nezabil ani tak prostě ta potřeba toho chlazení, nebo jako to samozřejmě tomu nepomohla. Ale zabilo ho to, že se stále zlepšují i ty, řekněme, starší metody, jak zabíjet lidi. A ukázalo se, že zkrátka klasický děla napájený, teda já nevím, jestli to je střelný prach, nebo to je nějaká už jako látka, ve které je střelný prach, jenom částečně předpokládám, že to je nějaký jako, nějaká sloučenina, že je tam toho jako víc dneska. Ale prostě, že klasický prostě střelným prachem poháněný projektily můžou dělat podobnou muziku za mnohem méně peněz a nepotřebujete k tomu zkrátka ty další capiny jako to chlazení. Jo. Třeba něco jiného by bylo, kdyby ty railguny uměly prostě třeba jako řádově lepší, jako že by mě zvládali dostřel, já nevím, ne na 80 km, ale třeba na 800 km. Jo, to by bylo něco rozhodně, kdyby se nad tím jako mohli uvažovat, ale to oni jako zatím nezvládají. A na těch 80 km už to dneska teda zvládají. Myslím si, že poslední rekord snad byl nějakých, no zase nechci kesat, ale minulý týden byl nějaký nový rekord, kdy zvládli, myslím, na nějakých 60 km přesně trefit houfnicí cíl, jo, někdy Američani. Takže dneska už prostě ty děla jsou mnohem dál, samozřejmě ty klasický. A na chvíli, kdybychom zase měli ten nějaký lepší energetický zdroj, tak by se o tom dalo třeba uvažovat, protože a z toho podobného důvodu se uvažovalo, že jo, nad laserama, který prostě neumí zase jako tak moc a možná ve skutečnosti můžete si dát na laser a on umí sestřelit za pár desítek sekund dron. A vy tím něco ušetříte, protože nepotřebujete prostě po tom dronu střílet už rakety, které jsou teda mnohem dražší, nebo o něco méně dražší a klasický projektilový nějaký bodový obrany. Ale zase jako prostě na ten laser potřebujete úplně novou infrastrukturu na tu loď dát. Potřebujete tam mít prostě úplně jiné věci, které jaksi nejsou kompatibilní s tou dosavadní infrastrukturou, protože dosavadní infrastruktura je dělaná pro projektilové zbraně a řízené střely a je otázka prostě, jestli kvůli tomu, že jednou za uherský rok s tou lodí potkáte nějaký dron, kdy zrovna budete moct jako počkat s tím, že ho sestřelíte a budete na tom, ušetříte na tom pár tisíc dolarů navíc, nebo možná desítek tisíc, nebo případně jako nějakých víc jako peněz, nevím, kolik stojí dneska munice do CIFSu, do Phalanxu, tak jako je otázka, jestli kvůli tomu opravdu se budete obtěžovat s tím, že tam dáte ten laser. Jo. Kdyby ten laser prostě měl mnohem větší nějaký jako výkon a byl by schopný se střelovat perutě na mnoho kilometrů, tak by to jako možná bylo důvod to tam dát, ale on to zatím teda jako neumí a ten důvod, proč to zatím neumí, je právě zase ten zdroj energie. Takže pořád se dostáváme k tomu, že potřebujeme mnohem výkonnější a mnohem mobilnější zdroj energie, pokud teda chceme tady ty futuristické zbraně nebo třeba i nějaký jiný mírovější aplikace.